Jsem zpátky v 9, jak jde vidět. A máme 15:30, čili přesně 4hodinová akce. Teďko jdu tady do McDonaldu, kde jsem byl na tom kafi. Doufám, že tam získám přístup na Wi-Fi, protože tady, tahle ta žlutá budova, má být kancelář Flixbusu. Vany? No. Už mě bral za ruku. A chci se podívat, jestli náhodou ten Flixbus by náhodou, čistě náhodou neměl přímo až to Maďarsko. Protože tady jsem se nedoptal. Dobře, jdeme na to kafe. Flixbus nevyšel kvůli pandemii. Je omezené spojení. Další spoj do vlastně Maďarska je až za 4 dny. Takže nic. Hostel taky nevyšel, protože měli zavřeno a člověk tam musí pak volat, oni někdy přijedou, tak to jsem kašal. Ale možná, že bych to nekašlal, kdybych věděl, že tady k tomu kempu je takové šílené ďábelské stoupání. 85 metrů výškových na krátkém úseku. Takhle vypadám, skoro mám pocit, že jdu k soše Ježíše Krista v Riu. Horko jako blázen, ale už bych měl být u toho kempu. Zvedav, doufám, že aspoň ten kemp bude stát za něco. A ještě jedna věc. Vyšel jsem zhruba půlku výšky k hradu, že pokud ten kemp bude aspoň trochu normální, tak to tady rozhodím a půjdu k hradu pešky. Že je tam i lanovka, ale vlastně z druhé strany od města. Už nemá smysl jít dolů. Tady má být taková serpentina pro pěší. Vyšplhal jsem to a říkají, že dneska, že tady bude koncert. Že maximálně frižér do 12 bude hluk a pak, že to bude v pohodě. Nevím, moc jim zatím nevěřím. Uvidíme, ale chtěli jenom 20, takže jsem zůstal každopádně. Za 20 to je zatím nejlepší cena v Rumunsku. Jdeme se podívat na to místo. Ještě ukážu příslušenství, řekněme základní. Kbelixvero. Tady máme vodu, která nejde. Sakra, tady nejde voda. Oh. Dobré. Dva sprchové kouty. Vecko. No, dělali to před pár lety. Není to úplně staré, ale je to plné pavouku. Hot water. Od 2 do 6. Oh, mám 7 minut. Začíná se mi tady líbit, tak jdu podpořit pana domácího zakoupením jednoho žimného. To je žimné, tak správně jak má být. Ursus, za 5. Jako dobře se sedělo, dobře. Dokonce dvakrát jsem podpořil pana majitele, ale musím taky jít na ten hrad, tam dojdu za světla. Mimochodem, už jak jsem přicházel k tomu kempu, tak jsem věděl, že to nebude jen tak obyčejný kemp, protože mě přivítal zvuk toho generátoru, že je to úplně vlastně ostřížené od elektřiny. Uprostřed lesu, ani by se to neřeklo, že vlastně pod náma je velké město Deva. A jinak je to prostě v lesích, což je fajn. Kdyby tady zrovna nebyl koncert, tak se člověk vyspí. Dobré, jdem nahoru. Kempu k bráně je to tady 5 minut, ale pak vás čekají tyhle z ty schody. To je úplně nereálné. Mohl bych si to obejít, ale já si myslím, že tak za hočku zavíraj. Já si to radši přečtu, sakra. Mě tady nezavřou. Tak máj až september 21. Hodinu a půl ještě máme. Ultima. Urcáre. Kaboráre. Tak nevím, teďkom dokdy. Já si prostě myslím, že zkrátka je pitomost. Už tohle je docela slušné stoupání a bude se to táhnout dokola do kopce. Takže zvolím tuhle cestu radši. Moc pěkné hradby. Určitě je museli nedávno obnovovat, tak tohle se určitě cení.
No a krásné hradby pokračují dál a dál, táhnou se podél celé té cesty. Vstoupil jsem do další brány. Úplně z toho cítí ta zedničina, jak je to čerstvé, částečně nedodělané. Chcou tady udělat galerii, ale hradby pořád jedou dál. Ten areál je obrovský. Tady hradby končí, začíná krásný výhled na město a tady vlastně přijíždí ta lanovka s hodně drsným sklonem. Jsou sebevrazy. Jako navrch možná ještě, jo, ale dolů. Tam jde krásně vidět nádraží a autobusové nádraží, kam jsem přijel. Nic pro povahy, které se bojí výšek. Prý, že to trvá 2,5 minuty jenom, ten se šup. Z toho jde trošičku strach tady z vrchu. Dobře, ale před náma je už ten hrad. Hrad Deva. Na první pohled velmi zachovalý, určitě opravovaný. Bych řekl, že tyhle z ty světlé části, že to je oprava a ty tmavší, že to bude původní. Můžu se mýlit, ale vypadá velmi zachovalé. A zase zakomponovaný do skály, tak jak třeba zámek v Mikulově nebo v mnohých jiných lokalitách. Kdo to tady ruší pokryt důstojného hradu? Tak to je ten festák v mém kempu. Amen. Ono to totiž není úplně hrad, jak se tváří, ale středověká pevnost. Byla postavena v polovině 13. století po tatarském vpádu, aby hlídala vstup do Transylvánie. Pozor, zmije, píšel. Be careful, vipers. Vyhřáté svahy hradu jsou totiž domovem zmije, konkrétně jedovaté zmije růžkaté. U nás se nevyskytuje. Bohužel dovnitř, do samotného hradu, se jít nedá. Je to prostě zavřené. Varujou tady pořád před nějakými hady. Já jsem tady akorát viděl jednu ještěrku teďko. Nádvoří dnes, bohužel, i přes pokročilé restaurátorské práce, není přístupné kvůli schátralosti celého objektu. Ještě jednou vlastně to uložení na těch kamenech. Tak to je zajímavé. I když pevnost čelila invazi Tatarů i Turků, jednalo se historicky o méně důležitou pevnost. Za mě je tohle to daleko zajímavější třeba než ty umělé hrady, jak jsem byl dneska v té Hunedoáře. Zvenku vypadá perfektně. Be careful, vipers. Wow, ale jak to tady všude jako. No, tenhle typ hradu mi prostě hrozně připomíná hrad na Palavě, nad Pavlovem. Teď si nespomenu přesně, je na to jméno. Je tady hrozně hodně takových malých mušek, nalítávají na mě. Teďkom poslední minutu začaly. Budu se asi muset trošičku posunout. Takové miniaturní mušky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jenom na mém baťohu. Ale nad Pavlovem, na Pálavě, nad tím jezerem, je taková zřícenina. A tohle to mi hrozně připomíná, no vzdáleně, ale připomíná tu zříceninu právě. Teda se mi hrozně líbí. Buf. Tamhle na vrchu jsem seděl. A takové jsou tady sklony. A lidi pořád ještě přijíždí. Lidi ještě pořád přijíždí. No, máme 8 hodin přesně. Nebo za 5 minut. Dobré, jdem dolů. Čili krátké srovnání těch dvou hradů. Deva je lépe přístupná a podle mě je lepší. Hunedoára je hůř přístupná a asi vypadá líp na fotkách, to jo, to určitě, ale prostě není tak dobrá. I když tady v zásadě nic moc taky není vevnitř, ale je to zdarma a je to monumentální kopec nad městem, což je super. A je to takové spustlé, i když třeba tyhle ty opevnění jsou perfektně zachovalé. Za mě, pokud bych tady ještě jednou přijel, jakože nepřijedu, tak bych zůstal jenom v Devě a Hunedoáru bych prostě škrtnul. Je 10 minut po 8. Hlavní brána je pořád ještě otevřená. Slunko teďkom zapadá nad obzorem. Vlastně nad mojím kempem, který je tamhle, nejde vidět. Můj kemp je čím dál víc slyšitelnější. Deštníky už jsem viděl na mnoha místech, ale s tím žárovkovým osvětlením je toho efektní. A I love Deva. Zrovna skončili. Já jdu do sprchy. Dobré ráno ještě z Devy. Máme 9:30 a opouštím kemp.
Včera to sice protáhli přes půlnoc, ale v pohodě, dalo se to i poslouchat. Já už jsem potom usínal, takže mi to ani nevadilo. Mezinárodní účast. Hodně Nizozemců, hodně Belgičanů, Němců. Jsem se až divil. Co se týče dneška, není to ještě úplně jasné, co budu dělat. Včera jsem nic moc nevykoumal. Buď pojedu pomalým vlakem do Aradu a tam budu mít hodinu a půl na přestup dál do Maďarska. Nebo pojedu rovnou do Maďarska, to je dražší varianta. Nebo pojedu do Aradu a tam se podívám ještě na autobusovou stanici, jestli není přímý spoj do Segedě. Kterou z těch možností zvolím, ještě nevím. Zatím se přikláním asi k tomu jet tím pomalejším a levnějším spojením do Aradu a tam prostě se uvidí. Nakonec jsem si za 20,70 koupil lístek do Aradu na ten pomalý vlak. Odjíždí to za 10 minut, 20,70 a budu tam před 3 hodinou. Nestihl jsem natáčet, ale za mě úplně perfektní vlak. Starého typu a hlavně můžou se otevřít okna, což je super, protože 5 hodin nebudu muset strávit v respirátoru. Deva a Hrad. Malé rumunské nádraží v sobě mají takovou patinu zašlých časů. Podle jízdenky je vzdálenost Deva Arad 149 km. A proč to jedeme 4,5 hodiny? To jde vidět tady. Jedeme prakticky krokem. To pěkně vidět, jak podle té staré trati dělají trať novou. My jsme se teď částečně na chvilku na ní napojili, ale zase jsme s ní sjeli. Třeba tady je starý přejezd. Tamhle nová železniční stanice. A tady stará železniční stanice. Jaký Hakenkreuz tam. Halta Várádia. Tady starý železniční přejezd. Tohle je ale větší romantika. Dveře samozřejmě nezavírám. Tak se tam podívat. Takže se zavírají sami. Eisenboňákovi se to nelíbilo, že jsem natáčel. Si domýšlím, že říká, jako proč natáčíš? Není potřeba tady natáčet. Nevím, možná, že ještě to, že prostě natáčím starou tráť a starou železniční stanici polorozpadlou, tak to se mu asi taky nelíbilo, ale pro mě je to zajímavé, mně se to docela líbí. Tak proč ne? Najíždíme na novou trať, která je udělána jenom částečně. A nové nástupiště. Říkám ČZ Cargo, a co vezou? Neopracovanou kulatinu. Ze všech evropských zemí ji vyvážíme nejvíc. Smutné prvenství.
ty lavičky třeba tady. Jako jsou zadělané od holubu, ale formálně mají správně, že mezi místy musí být vždycky odstup kvůli covidu. Jdeme.